Tak zdravím všechny na YouTube. Díval jsem se na svůj profil. Zjistil jsem, že už jsem dlouho nepřidal žádný pokec. Tak si říkám, že teď právě mamina odešla do města nakupovat ještě nějaké dárky. Tak si říkám, že teď je právě ten nejlepší čas, ta nejvhodnější doba, abych se trošku vykecal a popsal, jak tady prožívám ten předvánoční shon a murmaj. A jak ho prožívám celkem v pohodě, protože vlastně už jsme sami dva. Akorát manželka je silně agresivní, když se objevím v kuchyni a zkontroluju, jak vypadají vzorky cukroví, které tam pláca na kupu. Dneska už mohla by být ráda, že mi to chutná, že? No, takže to je k tomu, kolik máme 27, ať moc se nevykecávám. Takže jak bych začal? Začal bych asi takto. Moc krát děkuju všem, opravdu všem moc děkuju za kladné komentáře k mému předešlému videu o obrazech, kde jsem se vykecal, že maluju, jak maluju, ukázal jsem nějaké svoje vzorky. Velice mě to potěšilo. No a dá se říct, že i nakoplo. Ovšem, jak vidíte za mnou, zatím jsem to schoval, to už jsem tady říkal, že se blíží Vánoce, přijede mi rodina, bude tady spát, ne jak v mém kutlochu, takže aby to nebyl zbytečně bordel, to je první důvod. A ten druhý důvod je takový, není vhodná konstelace hvězd teď na malování, jelikož jsem zaměstnaný v OKD a jak určitě všichni dobře víte, sakra si pořád houpám, že? Musím si dát bacha, protože mi se dobře houpe na tým. Takže, jak všichni víte, situace je vážná, ovšem pozor, nikoliv zoufalá, takže snad to nějak ukočírujeme. No, uvidíme, nový rok rozhodne. Takže ono, i když člověk jako na první dojem si říká, je to dobrý, ale přece jenom to tam v té hlavě pořád šrotí, jak to dopadne, takže ta muza jaksi je potlačená, takže nedaří se ani to malování, takže necháme to uzrat, uvidíme, jak ta situace se vyvine. Nicméně Ježíškovi už jsem několikrát psal hromadu dopisů, jako každý rok, co jsem si přál, co bych si tak mohl jiného přát, že než fajku a něco do ní. Takže bylo mi slíbeno, že teda bude fajka něco do ní. A na popu toho ještě abych nezapomněl, Miloši Křemenáku, velmi ti děkuji za vzorky, které jsi mi poslal. Právě kouřím ten vzorek tvůj. No, abych byl upřímný, Miloši, někdo se tam zmiňoval, já jsem se na to dneska díval, teď nevím, jestli to byl ty nebo někdo, že dostal vzorky, ale že mu zase připadají hodně voňavé. A to zase je můj problém. Ty vzorky, co jsi mi poslal, jsou fajné, ale jsou takové střídmé, jo? A já zase mám radši ty voňavější, to už jsem říkal, jo? Ale jinak, moc ti děkuji, samozřejmě, jak mi Ježíšek přinese háfo, samozřejmě ti pošlu vzorky, jo? Takže to je k tomu. No, a jelikož počítám s tím, že se mi můj dýmkový arzenál bude rozšiřovat, tak jsem si takový předvánoční dárek pro sebe z Etrafiky. To musím zase složit. Jo. Složit. Nechal jsem si poslat takový krásný na 7 fajek. Jo. Protože tak nějaký, já teď nevím, do 500, tak nějak, jo. Takže já měl předtím jenom takový, jakože na 3. Je krásný, jo, taky, jo. Ale 3 už dávno minulý, takže je třeba to zvětšit, jo. Takže tak. Tak to mě. Teď moc tej fajce nedávám, jelikož
jsem pořád nějak takhle jakože nahromadě. Mám něco s tím nosohltanem, pořád ještě to nemám úplně v pořádku. To už jsem brečel posledně, pořád mi říkali, jo, jo, to nic není, no nakonec jsem teda se nasral, šel jsem na krční, jo, pane Tomeštík, no to víte, tam to je bledé, to dobré, ale vezmeme výtěr, přijďte za týden jsem přišel, no jo, pane Tomeštík, my jsme tam našli streptokoka, no kurva, vidíte, a jak mě si zlítel, jak kokot chodil, na kolo šlapal, jo, fúkal do těch, zdravý jako repa. Jo, na tým kole, ty křívky to tam kreslilo, už jsem pokašlával. No, takže pobral jsem nějaké antibiotika, tak se to spravilo, no uvidíme, no i to počasí tady moc tomu nepřidá, takže já těma fajkama opatrně. Ale dost negativních zpráv, nechci tady řešit negativní zprávy. Takže dneska ráno, máme sobotu, chlapi, co teda je úplně jakože nová informace, bez které naši rodina nemůže úplně existovat vůbec, úplně to prdelí na zítra. Na zítra máme lístek na Star Wars. Já se těším, to si to žiju. Kdybych měl střeva tahat po zemi za sebou, tak to si tam zajdu do toho kina. No, takže to se těším. A podle těch hlášek bude to dobrý. No. Takže to jsem rád, že jsem se pochlubil, protože to jako bych se úplně styděl, kdybych tohle jako vám všem řekl, abyste věděli. Tak. O čem jsem to chtěl mluvit? Teď jsem to úplně zakecal. Už jsem si vzpomněl. Takže, já vždycky ráno je vstanu, dám si kafe a něco si pustím a pomalu začnu makat, občas ještě programuju v Delphi, takže to tak nejlíp ta hlava myslí. Tak jsem si tam něco šušnil a nic, zjistil jsem, že tam máme nějaké příspěvky, tak jsem si to pustil. Mimo jiné jsem tam objevil i toho nového, já se musím podívat, jak on se jmenuje, abych moc nekecal, jo, a jmenuje se Petr Morris, jo. No a tak jsem si to tak pustil, ale mám víc těch monitorů na té jedné, no a tak jsem si tam něco šušnil, zbystřil, kouknul, já musel všechno nechat normálně, tak jsem se pěkně natáhnul, zesílil jsem si to. Já jsem si to užil. Já tě, chlape, vítám. Mně se líbí, jaký ty jsi punčíškář, jo? A vůbec, jaký, jo? Hlavně, jak tam tu krabičku špracoval tou sírkou, nádhera. To se mně podobá a je na něm opravdu vidět, že to myslí vážně, že se s tím poraje, jak psal Milan Jurina, chlape, tobě to kouření, to ti půjde. Tak opravdu, ty s těma faječkama, ty se budou mít normálně jak cukru, jo? Takže přeju mu to. Proč? Protože já v jeho věku, já jsem byl strašný flegmoš, jo? Strašný flegmoš a já jsem tím byl pověstný, jo? Všecko je lepší přímo by bylo a s Bohem. Tak jako hodnotím tady tyto lidi, ale upřímně mezi nama, za šéfa by ho nechtěl, ale tak to opravdu, líbí se mi to, doufejme, že ho tam uvidíme častěji. Přeju mu to, držím mu palce, jo? Takže tak. Ináč co, no, kapry je na mražáku, stromek stojí, zítra mám volno, takže asi ráno stanu, nastrojím ho nějak, dokonce i přesto, že jsme sami, tak jsem si koupil kolekci, kterou potom samozřejmě sežeru. Přijde i vnuk, to musí být, že? Malý, má sice rok a půl, takže tomu to ukážu, pak to sežeru. Jo. Takže si to užiju, ten stromaček pěkně. Jo. Odberu ho do mrtě. Ty spodní větve odsekám asi tak metr od země, aby se tam všechny ty dárky vlezly. Aby to nemuselo být jinde, že jo? To byl žert, že máme umělý. Letos jsem ho koupil, byl jsem pro něho v Polsku. Jo. No nic, postavím ho na stole, že to musí být těch dárků, určitě bude hodně, jsem mu několikrát psal. A navíc jsem byl hodný, strašně hodný celý rok. No, manželka je blíž, to neslyší. Byl jsem hodný celý rok, si teda myslím a stojím si za tím. Jo. Takže tak. Nicméně, když jsem lepil plastikové modely, hodně jsem lepil s otcem, už jako kluk a to, mohli jsme jít možná
přes 50, potom ještě otec sám lepil do stovky, jo, hodně jsme strašně měli. Mama ta nám vždycky do toho vkuřila s hadrou, tak jsme brečeli ještě týden potom, jo, bo antenky lítali kola, jo, jak Prahu tírala. Nicméně díval jsem se, tak mi to vyskočilo na tom netu, nedávno ty plastikové modely, jak se to dělá, no lidi, nadhera, to, co my jsme kdysi dělali, štěteček a barvičky a byli jsme rádi, že to jsme slepili, že to pěkně vypadalo jak nové, lesklo se to krásně, teď jsme se s tím chlubili všude, možné výstavky se ve škole pořádali, jo. Tak jsem se teď tak náhodou zadíval na ten YouTube, tam nějaký, jmenuje se Plasmo, má přes dívku, vypadá to, že to dlouho lepí, jo, Plasmo jako plastické modely, jo, má i svoje stránky, lidi, to je úžasné, jak on se s tím krásně vyhraje, jak to nádherné ten model, to vypadá, kdyby člověk nevěděl, že to je model, tak řekne to, letadlo právě přistálo, otřískané, očuzené, opálené, ale tak jako pracovně, ne, že to tam nějak, jo. A no kurňa, já jsem tak mě škube, že bych se zase k tomu vrátil, jo, si říkám, ale jak to tak vezmete, když si letadlo stalo, jo, 12 korun. 1:32, to si musel mít, jo, štěstí ze zahraničí, a to myslím, že za to dal, já nevím, 300 nebo 400, to byla suma jak svině, aby si dostal 1:32 letadlo, jo. Dneska to stojí 100 pal hrom, jo, těch 1:72, 50 až 100 uděláš. A ty velké, to už je 2-3 tisíce, to je peněz, jo. A tak jsem se tak na to jako zaměřil, tak si to vždycky pouštím, jo, je tam celý ten postup, jak on to z té krabičky vytáhne, ustříhne, obrousí, teď to vybarví tu kabinu, ty budíky, to má snad každou čárku vybarvené na těch sedadlech, ty upínací pásy, polštářek pod prdelou, jak se s tím babře, přitom se to zalepí, nebude to vidět skoro, jo, a všecko. No nádhera, jak to potom slepí, jak to kituje, jo, tak prostě tam má takovou, jako i ty na těch stránkách, že prostě už štětečky, to už není co kdysi, že ty airbrushy, to jsou ty rozprašovací pistolky modelářské, že on má nějakou, která, já nevím, si 3000. Tak jsem se tak díval, už zase se houpu, já vím, tak jsem se tak díval na ty pistolky, no, tak já myslím, že i za těch 15-2 tisíce koupíš taky kvalitní. Tak jsem si říkal, no dobré, to bych dal ještě, jo, co bych nedal. No jo, ale kurá, ještě k tomu musíš koupit kompresor, to máš další 2500, jo, takže hned si na 5000 jenom z pistolky, je. Teď ty barvičky, jedna stojí 50 korun, jo. To už není, možná, že je, nevím, nezaregistroval jsem, že jak kdysi si koupil, kurá, celou sadu barev. Dneska koupíš letadlo, máš k tomu přesně ty barvy, nebo musíš, dokonce si to koupíš od Humbrolu nebo od Revelu, tak máš převodníky, která je která, aby to pasovalo odstínově. Jo, to je úplně, to je věda jak svíňa, jo, tak jsem říkal, kdybych se k tomu vrátil, tak co bych asi musel udělat, tak vyvalit celý ten počítač tady všecko, a tu si jak za starých časů naskladat ty kaslíčky s těma barvama, pinzetky, lupy, já nevím, plánky, jak on tam popisal, to musíš dohledat, aby třeba to nitování bylo přesně na těch křídlech, že tam někde chybí, tak má, že si můžeš udělat z hodinek ty ozubené kolečka dát na tyčku, takové to rýdlo a udělat nové ty nity, všecko to vybarvit, pak ty barvy, zase to na začátku černou, aby to vystoupilo, pak ty kvaše, nebo jak se to nadává, aby to chytlo tu patinu, teď koupíte i v těch lahvičkách, koupíte třeba imitaci hlíny, imitaci očazení, všecko do těch pedálů ošlapané. No ale to je, jdu se na to podívat, dveře otevřené, motor otevřený, jak dělají káble elektrické, výfuky od motoru, z čeho to dělá, že to dělá nejtrž mosazného drátu, potom teď to tam připajujou. Já věřím, že s takovým letadlem se babřeš aj měsíc, jo, ale ten výsledek stojí za to, jo, takže, jak říkám, to je nadherný koníček, ale to nelze dělat, stříhat video a ještě to, jo, jedno, druhé. Takže zatím si o tom nechám jenom snít, ale možná, to je takový, jo, pro ty, co to někdy dělali a už to zapomněli, zkuste se podívat a budete čumět, jo, co všechno dneska, jak to vypadá nádherně. Takže tak, no, to je z mé stránky všecko, máme 41, nevím, jak dlouho kecám, fajka už mi scípla, takže ještě si dám. Takže, ještě mi čeká nějaký ten úklid,
jak říká jeden tady člověk, já si taky můžu třísknout do stolu doma, to víte, že můžu, každý můžeme, ale nesmí u toho být manželka, to potom je jako, že to je dost takové rizikové. No. Takže, já nevím, jestli už se uvidíme do svátku, já doufám, že jo, takže zatím vám přeju, užijte si ten vánoční blazinec, nenechte se nějak rozhodit. Já myslím, že ještě před svatkama se určitě uvidíme, uslyšíme. Držte se, já se taky držím. No a až přijde Ježíšek, v klidu pochlubím se. Jo, a čekám na ten druhý díl té pohádky. Fakt, že jo. Čau, čau.